používali trošku jiný styl obrany, hodně se přebíralo a to asi nebylo to pravý ořechový, protože tím, že ho každou chvíli bránil někdo jiný, tak si nemůže ten obránce vychytat takový ty věci, co dělá, čím je nejvíc nebezpečný. A ve druhé půli jsem ho nechtěl spustit z očí, protože vyloženě náš s chvílema porážel on sám. Takže s výbornou pomocí ostatních kluků, že po Hendov jsme na něj dobře pomáhali a kolikrát se nedostal ani k balónu, tak nám to ohromně pomohlo a až zase na krátký úseky v té druhé půli už nebyl tak nebezpečný a věřím, že to byl jedna z věcí, která nám pomohla vyhrát. Nevím, myslím, že díky hře Maďarů rozhodčí měli trošku jiný metr, než bývá zvyklý, protože oni hráli opravdu hodně agresivně, myslím, že i víc než jsme čekali. A každý náš nájezd do koše, tam člověka zblátili a většinou z toho faul nebyl. Tím pádem naše obrana, která většinou není až tak agresivní, tak potom se moc faulu nepískalo, ale je pravda, že hodně situací jsme měli zastavit faulem dřív. Hlavně, když jsme nebyli v bonusu, aby nedávali ty jednoduchý koše, což tam občas bylo. Takhle úplně jsme si to neříkali a na jednu stranu je to dobře, že se nedostáváme do problému s faulama, ale chce to zase naopak v určitých chvílích to umět chytře využít a aniž by se dostali ti hráči do problému, tak ti hráči, co ještě těch faulů nemají tolik nebo nemají žádnej, tak by měli umět ten faul použít na zastavení protiútoku a nebo právě jednoduchýho koše. Nevím, jestli úplně démoni, ale to musí asi každý sám za sebe říct, ale je to škoda, protože nám to mohlo pomoct se v určitých momentech utrhnout na větší rozdíl a možná by ten zápas nedošel do tak vyrovnané koncovky a myslím, že v těch prvních dvou zápasech jsme šestky měli slušný a věřím, že ten dnešek nebude nikoho příliš trápit a příští zápas zase budeme v pohodě dávat. Myslím, že nebylo na nich nějak poznat, že by ubrali na té agresivitě, stejně tak Vojvoda, který měl brzo dva fauly, tak jsme se trošku na něj snažili hrát, ale on se to chránil dobře, vypomáhali si zdvojením, když jsme třeba na něj chtěli hrát zády ke koši a do těch problémů s faulama se potom nedostal, ale na těch rozehrávačích jsem si vůbec nevšiml, že by se v jejich obraně něco změnilo. My jsme věděli, že hlavně u těch clon hrajou agresivně a často na hranici legality to té clony nebo faulu a v posledních zápasech jim to kolikrát pískali, dneska se nepletu tak jenom dvakrát a přitom těch clon tam bylo moře, ale tak to se vždycky říká, že když uděláte 20 faulů, tak vám jich 20 písknou, a když jich uděláte 60, tak písknou zase 20. A to byl dneska přesně případ, co dělali Maďaři a myslím si, že klidně i my bychom mohli podobně agresivní hru produkovat. To jo, hlavně na ty rozehrávače, protože Jirka je bránil skvěle, ale když hraje 36 minut a musí ten balon často tahat i v útoku, tak se potom hrozně těžko brání agresivně po celém hřišti na hranici faulu, což je pochopitelné a bylo to vidět na několika z nás a s tím satým to zase bude o trošku něco jiného a vrátíme se, myslím, velmi rychle k té větší agresivitě. Jednoznačně klíčový hráč zápasu byl Jirka, protože tohle v tomhle věku, a to nemyslím vůbec špatně, tohle všechno odběhat na pozici rozehrávače, která tradičně je nejtěžší a ti hráči po něm dost jezdili a zároveň hrajou hodně pick and rollu a Jirka se musel kolikrát přes ty hodně nepříjemné clony dostávat a zvládl ten zápas bez jakýchkoliv ztrát a bez toho, aniž by ho přehrávali v obraně, takže měl ten zápas podle mě pevně v rukou a ty své zkušenosti využil naplno. Myslím, že jsme mohli zase využít to trošku dřív a v tu chvíli, kdy začali dotahovat, tak na ně šlápnout, aby třeba se nepodařil ten jednoduchý výhoz na trojku, že mohl přijít faul předtím a stejně tak i v té poslední akci ještě jsme měli faul k dispozici, dalo se faulovat, aby měli z boku a vyšel z toho nakonec ještě koš pro ně, protože každý bod může být dobrý, ale teď to nemá cenu řešit, jenom se poučit do dalšího zápasu, umět ty fauly použít.